Noc vědců na Slánském gymnáziu letos proběhla v pátek 6. října. Úderem 17. hodiny všechno začalo na prostranství před školou, kterému dominovala socha podobná těm z Velikonočního ostrova. Přítomné a hosty přivítal ředitel gymnázia pan Dunder. Středočeského kraje magistru Janu Skopalíkovou, dobrý den. A jestli dovolíte, tak vás požádám o krátkou zdravici. Dobrý den, já bych vás tu ráda pozdravila jménem Středočeského kraje. My jsme tady byli na gymnáziu v nedávné době v rámci výjezdu rady do regionu a jak gymnázium, tak projekt Laborky mě velmi oslovil a právě nám říkali, že dnes tu bude noc vědců a že jsme zváni, tak já jsem se dnes přijela za vámi podívat na to, co ještě bychom, nebo byste nám mohli všechno ukázat za skvělé pokusy. Dále bych moc rád přivítal již zmiňovaného pana starostu Královského města Slaného Martina Hrabánka s místostarostou Radkem Vondráčkem a místostarostou Pavlem Rubíkem, říkám je schválně všechny tři, protože jsou všichni naši absolventi, na což já jsem velmi hrdý. Hlavním hostem letošní noci vědců byl inženýr Pavel Pavel. Sen z mých mladých let někdy se s tímhle člověkem, který pro mě je naprosto úžasný potkat, protože on opravdu rozchodil sochy na Velikonočních ostrovech. Má tam i pomníček, pokud vím, takový jako oslavný. A je tam prostě pro ně je to skoro polobůh. Takže jako je to opravdu někdo, tak jestli můžu zase poprosit o pár slov, pane inženýre. Dobrý den, srdečný pozdrav ze Strakonic. My jsme se potkali s vaším gymnáziem poprvé v Pelhřimově. Děkuju za pozvánku. A já byl dřív než pan ředitel, jsem se poznal. Skromnost především. Těší mě velký váš zájem a jsem okouzlen, jak se gymnázium Slaný tady s tímto vypořádává a kolik se vás tady sešlo a snad se nám s tou sochou, pane řediteli, podaří hýbnout a srdečně zvu na přednášku a držím vám palce. Tak my máme dneska to veliké štěstí, že pan inženýr Pavel Pavel měl čas na nás a poté, co ho Krtek z Laborek pozval ze dna rekordů z Pelhřimova, tak se dostavil i k nám na noc vědců, což je velká rarita, protože my, když jsme u něj byli stěhovat tu sochu, která tady za námi stojí, tak on říkal, že vlastně těch přednášek nedělá zase tolik a teď ho tady máme u nás ve Slaném a máme tady nejen jeho, ale dokonce i sochu Moai z Velikonočního ostrova. Není to sice originál, ale to nevadí, je to výrobek přímo pana inženýra. Ta socha sem měla cestu ze Strakonic, protože my jsme ji s Laborkami a s gymnáziem koupili a bude stát na dvoře školy, takže i studenti si posléze třeba i v rámci hodin s panem Kulichem budou ve fyzice moc vyzkoušet, jak se takovéhle sochy stěhují a poučí se vlastně o základech fyziky a o základních fyzikálních nástrojích a principech, z čehož máme velikou radost a doufáme, že na celé noci vědců bude zase hojná účast a že si lidé moc užijí celou tuhletu akci. Dobrý den, pane inženýre, vítejte u nás na gymnáziu ve Slaném na naší noci vědců. Já se vás chci zeptat na to, kolik ta socha, kterou jste tady pohyboval, vlastně váží a poté také na to, co lidi uslyší na vaší přednášce. Tak já musím zaprvé poděkovat za pozvání, že tu mezi váma můžu být. Za druhé, tu sochu jsem nestěhoval já, ale vaši studenti, protože jsou šikovní a já jsem jim doporučil, ať si to natrénují a předvedli, že dokážou sochu stěhovat bezpečně. A moje přednáška, já se pokusím do hodiny nebo hodiny a půl natlačit 1000 let Velikonočního ostrova a poznávání Velikonočního ostrova.